Takže nová promenáda jakože. Já vám to zopakuju. Tady tohle, co je před váma, je číslo jedna slečna Jana Šimáčková. A její krásný tak se smetákem. Číslo dvě Markéta Kovaříková. Kéž bych byl hrábě. Kdo by to byl řečit, takovéhle čaty dokážou být sexy. Jsem moc rád, že nám svítí sluníčko. Plus, kdo nemám sílu. Troječka Eva Kalousková. Šárka a tata vás číslem 4. To se ta exibice v Pavkách teprve chystá. Nikola Hinkelová. No vy jak se rozhýbala po té cuketě. Vyložení to zamazalo ty chaty. Začíná to přitvrzovat, půjde do tuhýho. Tereza Chvátalová. Ukončíme do tuhýho. Osmička. Aneta Sichrová. Letní den. Lenka Borošová s číslem 9. A to je velký. Takhle má vypadat každá správná studentka ČSU. Navrhuji panu rektorovi, aby takové a slyšení tady uklízeli. Aby se sem hrnul lidi. Kateřina Štefová 10. Jsou modýlky. Jedenáctka Naďa Rašáková. Dvanáctka Šárka Syrová. Životě, kdyby si každý chlap vzal, aby byl hrábě. To jsem teda zvědavý, co budou dělat na tom defilé v plavkách, Stendo. No teda. Teď už odáleli v podstatě všechno, možná defilé bez plavek.